jaká byla včera atmosféra v týmu, potom co jste se dozvěděli ten výsledek pro nás příznivý po zápase s Švýcarsko-Švédsko? Tak určitě atmosféra byla vynikající, holky byly rády, protože jsme vlastně dosáhli nějaký ten úspěch, který trošku jsme v něj doufali, ale přece jenom bylo to hrozně těžký a holky byly spokojený, my jsme byli spokojený, super atmosféra. Jste už zachráněný, budete být v příští rok v A divizi, máte v podstatě splněno a včera, jak říkal David Morovec, tak chcete jít dál. Co by mohlo v tom dnešním zápase s těma na ty Finky platit? No tak na ty Finky bude platit, když budeme hodně bruslit. Hráli jsme s nima přátelské utkání, vlastně jsme až v závěru dostali gól na 1-1, jinak jsme vedli celý zápas. I když jsou hodně jako dobrý soupeř, silovější, mají lepší střelu, tak přece jenom hrát se dá s každým a bude záležet na štěstí. Dneska ráno jste poprvé trénovali tady v Sandman Center. Jak se vám ta hal líbí, jak na holky působila? Tak holky jsou spokojený, mantinely a led jsou přibližně stejný jako v té staré hale. Takže jsme vlastně udělali povinný trénink, aby jsme si zvykli na ten led, zabydlili se v kabině a myslím si, že holky jsou nažhavený. Máte na ten historický postup nějaký ohlasy z Čech, gratulace od rodiny, kamarádů, známých? Dostáváme hodně jako SMSek a co ještě ze svazu, od těch nejvyšších dostáváme samý pochvalné SMSky. Máte za sebou ten historický postup včerejší, jaká byla atmosféra v týmu po tom, co jste se dozvěděli ten pro nás příznivý výsledek ze zápasu Švýcarsko-Švédsko? Tak myslím, že jsme všichni byli v neuvěřitelné euforii, že jsme z toho hroznou radost. Vlastně sledovali jsme ty poslední sekundy toho zápasu Švýcarek se Švédskem a pak jsme měli jenom radost, jsme se jenom radovali celý večer. Jste už se zachráněn, budete hrát v A divizi příští rok, máte v podstatě splněno, ale jak nám tady David Morovec třeba večer říkal, chcete jít dál, že se na tom všichni shodli, co by v tom dnešním zápase na ty Finky mohlo platit, aby to klaplo a šli jsme i případně do semifinálu? Tak já myslím, že musíme hrát hlavně tu svoji hru, my jsme s nimi hráli vlastně přípravný zápas a remizovali jsme, takže hrát stejně, nejde líp a to snad by to mohlo nějak být. Dneska jste poprvé trénovali tady ve velký Sandman Center, jak se vám hala líbí, jak na vás zapůsobilo to nový prostředí? Tak je to úplně něco jiného, je to velká hala, je tady vedro, led je trochu jiný, že jo, ale jako doufám, že nějací lidi přijdou a bude tady nějaká dobrá atmosféra. Máte na ten historický postup do čtvrtfinále nějaký ohlasy z Čech? Gratulace od kamarádů, známých, rodiny? Jo, tak spousta lidí se ozvala, že nám gratuluje a že to je skvělý úspěch. Tak včera jste zaznamenali ten historický postup do čtvrtfinále. Jaká byla atmosféra v týmu po tom, co jste se dozvěděli ten pro nás příznivý výsledek zápasu Švýcarska se Švédskem? Tak samozřejmě atmosféra byla výborná, ale samozřejmě první jsme čekali, všichni byli na pokojích, všude byl klid a samozřejmě všichni sledovali vlastně online, vlastně kde se odvíjel vlastně zápas a když to bylo 1-0 pro Švýcarsko, tak samozřejmě byla nervozita, ale pak jak bylo to 1-1, tak samozřejmě se čekali na další třetinu, protože to bylo ke konci druhé třetiny a třetí třetina vlastně jsme jenom to sledovali a pak vybuchly vlastně oslavy. Jste už zachráněný, příští rok budete působit v A divizi. Máte už prakticky splněno a David Morovec nám tady včera říkal, že určitě končit nechcete, že chcete dál. Co je potřeba nebo s čím vstoupíte do toho zápasu s Finskem? Tak určitě hráli jsme proti Finsku vlastně přátelské utkání, zjistili jsme, že se dá s nima hrát a máme jakoby na ně a jenom to vlastně musíme potvrdit. Můžeme překvapit, protože my už vlastně splněno máme, takže vlastně můžeme překvapit a můžeme jít dál. Přesunuli jste se tady do poměrně většího Sandman Center. Jak na tebe to prostředí nový působí, ta nová hala? Tak samozřejmě je to pěkná hala, ale co jsme byli na rozbruslení, takže je výborný a kabina je stejná jako v menší hale, tak snad tady zůstanu. Máte nějaký ohlasy z Čech, od rodiny, nějaký gratulace k tomu postupu, známí, kamarádi? Tak určitě máme ohlasy, samozřejmě z domovů nám píšou, samozřejmě někdo samozřejmě přítelkyně na nás čekají doma, takže vlastně nám píšou a vlastně všichni nás pozbuzují.